Vážení přátelé, já vás zdravím z Ostravy. Mnozí z vás už vědí, že jsem nemocná a 2 týdny zpátky jsem oznámila na svůj Facebook, Instagram tuto skutečnost, kdy mi byla diagnostikována rakovina prsu. A tento rok měl být plný krásných představení a nových inscenací nejenom v Česku, ale také v zahraničí, ale bohužel ze zdravotních důvodů jsem nucena všechny tyto koncerty a představení zrušit. Takže doufám, že se z toho brzy dostanu a snad za rok se zpátky dostanu na jeviště a budu moct zase hrát a zpívat. Ale strašně moc vám chci poděkovat za vaši podporu, za vaše zprávy, které upřímně ani nestíhám číst a odepisovat. Strašně si toho vážím a moc mi to pomáhá. Děkuju mockrát.